Ahoj přátelé, vidíte u 15. pokračování z hry Farming Simulator 19. Já vám děkuji za vaši podporu a přízeň, minule jsme postavili tady to dílo, dneska už konečně ve zbytku, kromě těch prodejů, těch komodit, kterým se ještě budeme věnovat v další části, tak bych chtěl s těma zbývajícíma penězma chtěl udělat nějakou úpravu již slibovaného terénu. Máme tu hodně práce, takže bych si s tím chtěl trošku vyhrát, samozřejmě plůtky a takovýhle věci, takže nech si to vychutnejte, dám na to nějaký timelapse, protože těch dekorací a těch věcí bude tolko, že to budu muset sestříhat, ale chci, aby už to tady nějakým způsobem vypadalo a rýsovalo se tak, jak se to asi rýsuje zhruba teď. Pokud už bude čas, určitě se vrhneme ještě na další část tam u Šelky a pak si řekneme v další polovině videa, co dneska. Po náročné úpravě terénu jsem teda zase utratil skoro veškerý prachy, moc to jsem nechtěl, chtěl jsem jenom pár tisíc, navíc to tam ještě není udělaný, ale zase, aspoň se to trošku hnulo. Já jsem teda ještě musel odvízt nějaký bordy, abych se zase dostal aspoň na těch 120-130 tisíc, což se mi teda povedlo, protože jsem tam utopil skoro úplně všechno, ty topoly byly drahý, já nevím, proč mi to nikdo neřekl, tam tady lepsu ty topoly, hrozně drahý, už to nebudu stavět, ale to je jedno, chtěl jsem si dneska vydělat nějaký peníz a koupit pozemek. Dneska bych chtěl zase trošku roztahovat, udělat si zase optimalizaci těch pozemků, protože bych se chtěl, ale mám teď dva nápady. První je teda, chtěl jsem si koupit živnou půdu, chtěl jsem si koupit normální půdu, tam někde u té farmy neutrální, což je takové prostě zhruba mapy. Ukážeme si potom, ale jen tak pro nastínění. Tam je totiž ten volný pozemek, o tom jde. Já totiž zase budu expandovat nám v rámci, já nevím, dalších třech dílů. Budeme muset zase stavět nějaké továrny, pokud se chceme posunout dál a opravit si třeba nějaký mosty a podívat se taky. To je paradox, že já už jsem tady na té mapě celkem docela dlouho, tak 15. epizoda, něco už jsem tu nahrál, hej, třeba takový trak má 10 hodin a tak dále, takže chvilku, a je na tom dobrý, že jsem se ještě vůbec nedostal, no vůbec jsem neprozkoumal prostě podstatnou část mapy, jako na spoustu míst se dostanu k těm dolům třeba tady, že jo, ten bauxit, ale já si budu se někdy udělat jen tak prostě nějakou. Tady taky by to mohlo být třeba zajímavý. Co já vím, tady všude ty brďo. A tam je paradox, že vlastně ty mosty jsou většinou rozbitý, že jo, tady ty všechny. Takže já se v tuhle chvíli nejsem schopen dostat na tyhle ty vzdálenější místa za tu řeku. Maximálně, že bych to nějak obil, což by se teoreticky taky možná dalo, ale nevím, to fakt nevím. No, o tomhle pozemku se bavím, že ten stojí 500 tisíc korun. Jako teda to je 600 tisíc korun, to nevím asi, jestli bych byl schopný tenhle díl vydělat, byť ještě teď jdu samozřejmě pro resín a nějaký věci chci určitě prodávat. Zase jaký prodejní díl na ty věci, které jsme ještě neprodávali, možná bychom mohli zkusit třeba prodat i palety a plaňky, protože to fakt nevyužijem. A než mi začneme stavět, to znamená nákup pozemku, určitě nechci prodávat, byť tady se mi líbí, že mám tuhle oblast celkem obšlehlou, tady za těch 130, jako mohl bych furt se rozrůstat tady, ale zase nechci všechno rvát úplně na jedno místo. Myslím si, že tady kdybych zase expandoval takhle prostě, jak by to bylo i takhle celkem, jo, na jednom místě, stejně furt jezdím tudy nahoru, takže bych jezdil akorát tudy a sem. Že to by se nic nezměnilo, tady by to podle mě bylo fakt dobrý. Nehledě na to, že to je tady připravený, není tady žádný kácení, nic.
velký fabriky by se tam vešly, že do budoucna Steel Factory bych tam třeba plánoval a tak dále a tak dále. No, ale to je dost drahý, ale pak mě napadl ještě takový menší biznis, že bychom udělali takovou odbočku, že bych si totiž tady koupil za 229 tisíc tu šelku. Já bych totiž do těho benzínu byl vela, mi dá tam furt rvu, že mám silák, mám bioplinku, mám všechno prostě, takže třtinu ani nemluvě. Já jsem schopný produkovat hodně, hodně toho dieslu, jo, a jako jenom kvůli jedné svojí pumpě. Teď mi napadlo, že tady jsem chtěl udělat čističku, pumpu, to vůbec jsem nestihl udělat, no jsem nám ještě na to zbýde dneska. Takže mi napadlo, že bych teoreticky mohl koupit tohle a mohl bych tam zavážet ten diesel, on nám bude přebývat, že dál ten Stormcrusher to, ten to prostě neurve tolik. No, takže to ještě takhle zkontrolujeme, jak to tady vypadá, ale asi koupím tu pumpu ve finále, no já tam budu, já nemám kam zavážet ten diesel. Je fakt, že do budoucna asi bude těch fabrik víc nebo něco, ale teď by se mi to myslím, jak jsem si tady vlastně připravil resín. Ten si jeden prodat do toho Port Washington, to je totiž kousek a myslím si, že 100 000 cca plus minus za to zase bude, takže... No, problém je v tom, že nebudu mít bordy, ty jsem si vybral teď, ale tak ve skladu mám furt vela. A resín mi teď, co jsem to udělal, a resín mi teď dojde právě aktuálně, je fakt, že ten zatím klíčo, já chci prodat to lepidlo a ten epoxy, nebo jak se to jmenuje, epoxy, jak to dává ta Glue Factory, protože tam jsou tisícový položky, jsem koukal teď. A to si myslím, že by se potom taky oplatilo, cože, jsem to nevytočil. Tak akorát to tady bylo dělat ta střecha, tamhle jsem udělal další nějaký baráky, jo, zase ty ploty. Tady jsem udělal hezky rovnej, nebylo to dlouhý, ono se to nezdá, tady stavě to pletivo, zabarvil jsem to, tamhle jsem vzadu ty topoly postavil, vepředu jsem nám udělal ty světla, jsem nám udělal na té cestě, těch jsem se bál hodně, už několik dílů, tam jsem furt váhal, tamhle vzadu nějaký plot, tady ty světla, o těch mluvím, protože mi bude jasný, že o ně budu zavazet, dřív nebo později s něčím, ale snažil jsem se je dát na místa, kde moc nejezdím, přece už to mám trošku vyzkoušený za těch 15 epizod, kde jezdím a kde ne. Takže mi to vyšlo plus minus takhle, samozřejmě vypadá to daleko líp, je to zase detail, že tady jsem dal nějaký ty květináče, trošku ty, jo, vypadá to, že to takhle dělá tu cestu trochu. Takže to si myslím, že se povedlo, tady se ještě teda, když už jsem tu, než úplně vyjedu ještě, jo, tady jsem dal ty patničky, tady dopředu jsem si s tím taky hezky vyhrál, tohle ty, tady ty se mi líbí třeba nejvíc, to je pídí detail, ale to je úplná pecka tohle. Takový jakože... Malinký detailek, ale udělá velkou parádu. No vůbec tady ty kameny, hele, to kolečko jsem tady prdnul. A i ten vchod je dobrý. Ale kvůli vchodu tu nejsme. No taky jak ono to člověk nahustí na jedno místo, že jo, tak padej FPSka, je to takový, už to takový kousavý, není to úplně přesně, takže už z toho důvodu bych taky chtěl stavit trošku jinde, protože bych to tady bych mohl taky postavit něco, že jo, o to nejde, ale... Ono je to pak takový celý, teda jde fakt hezký. Ono se to pak zasekává a pak to padá, že čím víc těch předmětů na jednom místě, tím samozřejmě je to v podstatě horší. Já se tady podívám na tabulku, kolik máme. Hele, máme limestone 30 tun, 300 tun, 430 toho limet, jo, 440 stonů. Já si myslím, že tady by se vyplatilo už tak něco prodávat. Podíváme se ještě tady, by the way, kolik máme, to tady to jde hrozně, tady by to chtělo nějaký bagříček nebo něco. A ty kameny tam rovnou nakládat, a první mě to nebaví furt tam takhle házet. A nehledě na to, že nevím, nepamatuju si, nebo neviděl jsem nikdy žádnou práci, takhle kdyby házel týpek kameny do nějakého Stonecrusheru. I když je možný, že Amerika je neomezená v tomto. Ale asi ne, člověče, asi se to dělá nějakou technikou. I když je možný, že tam stojí nějaký Bulhar a háže to tam někam. Kdo ví? Tak. By the way, jedem. No, tady to prodáme pod Washington, to je jasný. A ty třeba ty topoly, hele, to taky udělalo. On se to nezdá, ale to vypadá, jako kdyby to tu bylo leta, ale ne, to jsem stavěl já před chvílí. Podívej na ně, až tam dozadu jsem je šoupnul všude. Ten plot jsem hezky dodělal, to vypadá, ha! Radost, no, tak, ale odsaď pryč. Prodat resín. Protože pila a všechny tady ty základní věci, co tam máme, to je doplněný, tam není vlastně nic, jako logu mám asi 20%, ale to myslím, že bych utáhl i noc. Siláž už jsem i taky nějakou, i přesto, že jsem říkal, že nechcu v posledním díle, tak jsem stejně už hodil takových 10 lopat tam, takže tam takový nájem a to takový ty základní, a zase špatně, tohle je silo. Ne, není, to je dobře. Ne, to je síla, já vždycky špatně odbočím, sakra, to ještě nepamatuješ, zbytečné kilometry, řidič, vyhodit. Je to fakt tak daleko ten Washington? Ne, teď to tam bylo. Jaj. Neřáde. Schopsa.
jsem se měl, teď to nemůžu najít, jo. Počkej, tady bylo někde prodejní místo, ne? Či už jsem blázen? No tady, no to je jasný, no to vždycky... Přitom jsou ty budovy identický. Ty porty zatím, ty boh, ty přístavy. Každý zatím. A s tím mám problém. A nevadí, hej. Tak, tady počkej, tady takhle budeme vykládat. Unload, ano. A tady taky bych potřeboval unload, tak. To víš, 20, to je, no, tak 80. Tu stovečku jsem čekal, ale... Nezlobím se vůbec, jako krásná práce, 208 tisíc. A ještě tam máme ještě určitě věci, které by se... Mně škoda, já bych taky potřeboval druhou cisternu, já jsem se ještě můžem podívat takhle do obchodu, jen tak nenápadně. Já mám totiž tuhle, no za 100 tisíc, to je hrozně, já potřeboval jako kapacitně, zaprý, že v některých třeba tam teď bych taky potřeboval něco odvíz, ale nemůžu, protože tam mám lepidlo, že jo, no, což je na prd. Já bych si třeba potřeboval, že vodu doplňovat a takový ty věci, takže mám jako dvě cisterny, já bych tady uživil vela, no já bych tady uživil dva kamiony, já bych tady uživil vela věcí, ale teď jako co se týče té cisterny, kde je cisterna? Ja? Různé, ne, počkej, cisterna, no ona by mohla být v různých, teoreticky, pokud je modovaná, ale čili tady někde byly cisterny jako takový, ne? Nebo už jsem zase úplně z toho, to je ten autolo, timber tools, vlečky, nakládání. No jsou cisterny, ale tady třeba nejde lepidlo a šel by tam diesel, hele. Ten epoxín a všechno tady ty, no tady má. Tak mohl bych si koupit šelkovou, no. Kapacita rozšíření na kolik? To bylo se dá rozšířit až na... To vidím, základní cena, kde to je, 75. A nevidím pořád. Vidím, že se zvyšuje cena, ale kapacitu, že se zvyšuje, to nevidím. Na kolik by to mohlo mít? Já tady už to vidím. 50, 75, já jsem si předtím koupil asi taky na těch, no ale to jsou cisterny jako blázen, no. Tomu bych vydal ještě barvu žlutou, nebo to víš, tak to byla. Já tu si asi potom. No, ale kolik bych si dal za pronájem? Ne, já pronájem nechci, ale to je hrozně drahý. Ale asi si ji teda pořídím potom někdy. Protože ty dvě bych prostě fakt uživil, to zase ne, že ne. Dobrý, máme 208 tisíc, už jenom kvůli tomu, abych prodával lepidla a tady ty věci. A jedna cisterna, když tam pak říci, jo, to je dobrý, to je sice budu mít jako, je to dražší, ale je fakt, že já těch věcí na převoz tý resín, že jo, teď zase všechno se odváží cisternu. Takže cisternu si vemu 100 pro. Potom, až se trošku to, a dneska chci ten pozemek, no tak takhle, 600 tisíc asi nevyděláme reálně, jo, to bych musel tady něco prodávat, musel bychom si ten sorgun dole, cukrová třtina, tam to ještě nevyrostlo, tam se když tak taky ještě jukneme, ale takže reálně asi koupím tu pumpu a zkusíme tam prodat, no musíme vymyslet co s tou cisternou, já tam mám to lepidlo a to lepidlo nevím kde vyhodit, to lepidlo bych musel někde prodat, ale to se vůbec nevyplatí, protože tam hrozně málo toho lepidla, ale teď když mě napadlo, že tady máme ještě spoustu toho. Takže já jsem kalcinum karbonej, to je vidět odsaď, to je to bílý, to je doplněn na max, jo, takže tam v tomhle s tom je to v pohodě. To znamená, já bych tady mohl vzít ten lime, nebo něco takového, co je nejdražší. Tady si půjčit tenhle ten náš krásný návěs. A pak bychom teoreticky, no, že toho prodáme, to si toho prodáme dost, člověče, proč je to na pětku, ten čas, boha. Takhle. Protože to si myslím, že by jaký nebylo špatný. Tam ty ceny jsou taky dobrý, když se to naplní a ono se to sakra dá naplnit. No a pak bych zkusil ještě, jak říkám, nebudu škudlit, tam mám 4 kontejnery těch planěk nebo něco, jak bych to teoreticky mohl vzít. Tam všechno, co je kolem liter papíru, brát nebudu papír nás kamal, ale zase jak říkám, na obhajobu jsem to taky říkal. Je to jenom ze štěpek. Ty vůčipy taky, tam bylo už 1400-1500, ale ty se bojím, že právě potřebujeme na ten náš další projekt. Tak, já se podívám, co tady zde je pro nás tuhle chvíli nejlepší komodita. Gold, no to by byla úplně boží komodita, ale to tamhle tady. Calcium carbonate za 500, 700, limestone, hele, limestone je za 780 v Birminghamu. A to je ten náš, Birmingham je tu, ne, Birmingham je tam ve městě. Limestone nebo lime? Já můžu i vápno, jo, jaj. Čekaj, já mám jenom limestone, aha.
Limestone, kalcium, gypsum a vápno. To ale vápno, to je dobré. Máte dobré, že máme své vápno, takže to je vlastně vápená stanica. To je další bonus ke Stone Crusheru. Taky bychom mohli koupit a zavápnit to pole naše tam. No tak já můžu vlastně jenom limestone, no tak si dáme limestone. To nezaplním, to bude tak 15%, to nemá vůbec ani smysl. Jo, počkejte, 300 tisíc tam bylo, tak to počkej, to zaplníme, borcí. Tak a Limestone jsme říkali kde? Limestone. To jo, to je ono, Fort Birmingham. OK, tak tam zajedem, to si myslím, že by jaké mohlo koštovat hodně. Tohle je to mezi tím, no pak říkám, problém to... Oh, fuj, tak se práší. Problém toho tamhle, že to lepidlo. Ale mohli bychom prodat, ale barely sem taky bychom si mohli zkusit vyzvednout. Hodíme v oko, než se nám to naplní. A aspoň se podíváme na to vylepšení, tady váha, tak už to teda zůstane, byť jsem tomu ještě nevěřil, tady máme furestínu vela, kalcium karbonit jsem tam narval, a co se týče toho uhlí, to jsem tam taky nějak doplnil, to by určitě nemělo být prázdný, úplně v pohodě. No, co se týče tohohle, tak máme to, ten trash by se taky dal asi prodat. Nevím teda ještě na co používat nebo kde, ale epoxy. Epoxy trash, to tady věci, to nevím, co je epoxy trash. No, tady pila, když se podíváme na pilu, tak tady jsou ty bordy. Koalogy, no, bordy jsou vybrané, protože jsem je bral, resín, štěpky. Tady se podíváme, tady to mě taky zajímá, tady je to skoro u full. Kde to má to? Aj. Jo, tak to je paletka. Paletka barelů, OK. V pohodě. No, tady všechno běží jako časem, zase tolik nepopohnal od minulý epizody. Ono se to na ně jako v podstatě nedá, protože tam furt mě nutí to dělat tu siláž a tak. Ta bordy doplnit, no, bude to hořet. A když se podíváme, když jsme tu do toho skladišťa. Tam takhle vyhodím, ta vůčipy by taky asi měly být jich dost. Tak vyhodíme. No, 30%, ale ty se dělají rychle, bych řekl, jako nechci nějak to. No tak ono je to jenom nějaký lis. Ty se nějak dobře tohle plním, protože ty vůčipy bych samozřejmě... Tady máme co? Dva kontejnery, to je jeden dokonce, to je jeden těch vůčipů. Bordy prodávat moc nechcu. Tady máme ten papír, který je za skoro nic. Plaňky už by byly troje, no. Čtvery dokonce. A tady to jsou palety. Ty palety by podle mě taky šly, ty jsou kolem tisícovky. Ty by se tam podle mě taky nechali. No, prodáme teda ten limestone. Tady jsem teda přístřežky, tamhle jsem udělal, hele, tranzita. Bombica. Zavřel to pole, já tu nechám ten prostor, ono se tu fakt člověk vytáčí s těma návěsama, ono takhle mi to vyhovuje. Tady jsem si udělal přístřešek, hele, vzadu na tranzita. Ha, špička. Tady ty květináče, samozřejmě, jako aby ta cesta, že aby se to nějak jako opticky zavíralo, lampy, zase jsem zvědavý večer, jak to bude vypadat. A tady taky bych udělal potom nějaký ideálně velkou garáž, halu, něco těžko říct, no. Síla tu zatím máme všechno, máme tak, kolik máme tady limestone, tyjo, je to fakt plný. No, to jsem zvědavý, kolik v Birminghamu za tohle z toho koštnou. Ale to si myslím, že je zajímavý odpad produkce mojí. Je fakt, že to stálo diesel. No, koupím tu šelku, hele, už jsem rozhodl, jako já říkám, 600 tisíc nenašetřím, byť by to bylo strategicky, ale nevydržím. A zase na druhou stranu, ale co s tím dieslem, no, to není zase jako tak, že bych to vyložil, ale tak jako je to asi dobrý, no. Místní obyvatele, když už máme tu obří továrnu, tak asi by nebylo špatný jim tady prodávat tu naftu. Ona to nebude žádná výhra, já nepočítám s tím, že tam přijedu a budu mít, jo, budu mít 300 tisíc nebo takhle nějaký velký částky, ale zase korunka ke korunce, tady občas něco odvezeme. Asi je to rozumný. No, uvidíme v Birminghamu, tam nám řeknou, jaké můžou být naše cíle a plány. Tak, kolko? Já si myslím, že hodně. Doufám teda. Jako vždycky doufám, jako vždycky to bude málo, ne? A ukáž, vyzkoušíme. Vyzkoušáme, ale já si myslím, že to plný bylo tam za 700 něco. Doufám, že jsme v Birminghamu, no jo, to letí, to je. Dobrý, jo, pojď, na 600 tisíc, na 600 tisíc. To je obrovský návěs jako blázen, to dne. Jo, hele, to je dobré, to je 350, to už vidím teď. Kum, můj odhad, ne? Kumej.
trefe, tak 370 skoro. No, 156 ze sklizně, to si myslím, že není vůbec, ale vůbec na škodu. No, tak tohle je kruto přísný. Stonecrusher potěšil a 365 tisíc, no vida, to se to hned lépe, no tohle odvíz, ještě by se dali prodat, no furt by se dali prodat, prodat ještě 400, ale já bych těch 600 možná teoreticky, já nechci nějak jako to, ale jo, teď ta siláž tam ještě, já bych to možná dal, ale ta benzínka mi, takhle mě zajímá, podíváme se, no já bych si nepotřeboval tu cisternu, ale tak s tímhle prachem bych koupil i cisternu. No mě teď zajímá, jestli by se dalo podívat, tady to teda, tady je furt tohle, plevil jsem tu virval, tamhle vzadu teda ne, ale tady jsem plevil virval. Šorgun roste, tady máme cukrovou třtinu, pak bych to potom asi zvoral, až vyroste ještě ta třtina, tak si možná pronajmu ten kombajn, protože tím máme celkem dost, roste, no roste rychle, to víme, že neroste zase až tak rychle, ale myslím si, že co se týče tý šelky, tak kvůli tomu už bych to asi nepotřeboval. A do zásob mi to bude stačit, i když uvidíme, tam je výhoda, že to furt prostě roste, no že člověk nemusí takhle ten štráfek, když si tu člověk nechá, on nemusí mít takhle, on to asi není špatná taktika, že bych pak tady zase další rok udělal třeba tu pšenici nebo něco takového trošku jiného. A zase rozjedeme nějaký biznis jinde, tak aby jsme měli nějaké ty suroviny navíc, ale já se chtěl podívat k té šelce, ale tady nemám žádný určitě vozidlo, kterým bych se tam nějakým způsobem rychle přesunul. Že bych tam dal krónem, který z toho budu muset použít na sečení, jako velký pán. Jo, jako velký pán jsem si ho akorát tak odřel. No, tady totiž roste tráva, tady sbírat nebudu letos, tady jenom posíknu, seberu tu až zase další rok, to se víc vyplatí. Pak to teprve zakryju, protože siláž ještě mám a teď si, jak říkám, hodně fakt potřebuji odpočinu, protože jsme ji sdělali za těch 15 dílů jako opravdu dost. Tady ty stroje si téměř na sebe viděli, by se dalo říct. Tak mě zajímá, kolik je tam tý šelky, kolik je tam tý nafty, se to jako vyplatí nějakým způsobem, to jestli nenaplním ani cisternu, no tak to je zase další důvod, proč se mi do toho, já tu mám ten bagger. Sakra práce. 13%, jo to je naplnění, tady 47, no tak to není ještě ani, to ještě není ani sugar crane, no tý tam máme nejvíc. 700 litrů hodina, 800 litrů hodina, 700 litrů hodina, 1000 litrů hodina. Z těch siláže je to nejlepší, člověče. OK. No, takže to zase není úplně takový kvalt, jak by to na první pohled vypadalo. Já počkej, já to takhle přejdu a už to tady takhle připravím. O, něco jsem, ještě jsem tu nechal, koukám jeden štráfek, ale to asi zvládnu. Tak. Tady mám čona, tohle plevelovačku bych mohl odníst, ten bagger tady, no, to samo, mohl bych to zaklidit, tohle z toho, když už to tu mám. Takže ta třtina furt jde, siláž jsem si tam taky doplnil v offlineu. Hlídám to, ale myslím si, že ta šelka, by nebyla špatný nápad, uvidíme ještě. No. A teď vidím, kolik jsem dostal za tohle, jak jsem hladovej koupit ten pozemek za 600. Hladovec, ale to bych musel ještě se sakra snažit a otáčat. Prodal bych ještě wood chipy, ale to asi nemá smysl, těch jsem taky zase pár pozbíral z těch stromů, co bychom tam vybrali ještě. To lepidlo a ty nepoxy, no, koukneme do skladu. To je 365 tisíc, furt váhám, je to dost ještě 300. Já se ještě podívám, co tady náhodou v síle mám, ty tam takhle couvnu, bych to připravil asi spíš takhle. To asi lepší, tak tady bychom ještě ty brofury tady. Bude tady toho vela. I to vápno by se dalo prodat teoreticky. Ukáž, kolik chtějí za vápno, kolik bych dostal za vápno a kde se dá prodat ještě. To jsou věci, které mě celkem ještě jakože... O, 479, to není úplně... To není úplně nic, co bych chtěl. Sorgun... O, mile, ty tu jaká komodita, hele, hemp je za celkem dobrý peníz, kafe taky. Dobrá, tohle tu nechám. A i pak ještě musím postavit, kolik máme tam nafty? Dost. Ještě pak musím postavit benzínku. No, protože já nemám kam vylej. Když se podíváme, už tu mám právě tu cisternu, to byla chyba. No, proto budu potřebovat dvě, no, to je tutovka. Dvě cisterny, to já tam to lepidlo, jo, do vůči půl se nevejde.
No a mám ho tu ještě tolik, že 14%. No asi jest to prodat, no asi můžu to jest prodat do toho Birminghamu. Nebo tam k Shellce a nabrat naftu. No a pak bych taky potřeboval stáhnout už tady ty věci, dát ty do kontejnerů. No asi bych ty bordy teoreticky, no nezabilo by mě to, no mohl bych je zkusit. Já to asi vždycky přetočím a nevytočím se. No. Hlavně, že je tu věstek. Za to glue byl stejně jako za ten limestone 700, za to epoxy, nebo za ten trash byl už 1000. Tam by se zase potom ta cisterna určitě vyplatila. A tak když co, máme doplněno, můžeme popohnat a ono se nám věci urodí, ne? Já to můžu takhle trošku šoupnout. Ono zase ty boardy budu potřebovat teď doplňovat. No, zajímaly by mě ty vůčipy, ty bych jako už jenom tak ze srandy. Ty bych jako prodat chtěl, protože tam je 1600, to je zatím nejdražší komodita, kterou máme, to by mě fakt zajímalo, kdybych ten kontejner, to už by byla jiná raketa. Třeba 50 000 za kontejner, ty by to by bylo ostrý, no. Bych se asi neudržel po tajnu po večerech, tam chodil prodávat takhle pokoutně kontejner. Jeden kontejner přes vrátnici bych přenes. Hele, ale já to ve finále můžu vlastně zkusit, já si ten pozemek můžu koupit a když ta šelka nebude jako jo komfortní, tak vlastně proč to neprodat, jo. A to je dobrý nápad, ale prodáme to lepidlo, vyhodíme lepidlo. Jo, to je dobrý nápad, prodáme lepidlo, nabereme šelku, koupíme ten pozemek, peněz máme, můžeme to prodat, tam naštěstí nejsme teda ten. A když zjistíme, že to bude, no vlastně můžeme zase podívat vlastně, sakra, tak jo. Se vždycky nechce, bude to v tom menu, než to člověk za prvý najde. To je bod jedna a to druhý. A je to tady vůbec? Já jedu tak rychle, že tam není šance to zaregistrovat, i když asi bych si ji všiml. Jo, není tu. Ještě tak jako produkci tady by mohlo být možná. Ne. Ne, bohužel. Když fakt, že jedu teda rychle, jako jo, voli. Ne, šelka tu není, ale když měla by to být psaná jako prodejní komodita, či... No, jak říkám, vyzkoušíme. Nemáme zatím jenom Stonecrasher, zatím v nejbližších epizodách určitě se neplánuje žádný rozšíření, kde bychom potřebovali naftu, takže... Za mě v pohodě. Tady za tuhle tu kapičku, co se škrábeme z jedna tý cisterny, za to budeme asi rádi, když nám dají 2000. Kolko? No, ani to špatný, no hele. 10 000 to takový, no tak tam přivíz celou. Člověče, to jsou dobrý ceny. To bylo špatné za lepidlo. Co? No tady bych nabral teda, no zkusíme to. Já se asi něco tam trošku nechám, pár litříků, abych měl teda dost tomu crasheru, aby se zase neřekl, že to tady všechno prodávám. A stále uvidíme, no člověče, tak já si takhle vemu, kolik je tam, jsme říkali, je tam. My jsme neudělali kravínu. Tak, máme tam teda nějaký 50 litrů, 500, 50, 500. Já doufám, že mi to pak vrátíte i s úrokama. Tak tady bych, jak říkám, nebudu to úplně celý nabírat, ale zase chci hodně, aby se projevilo, jestli to fakt má nějaký efekt, ale tady furt ještě dost. Já bych tu nechal, hele, jenom, nevím, těch 15, ne v tom soukrašu je. No. 40% a končíme, máme to dost, co? 40%, tak. Konečná, půlka cisterny, týdá, to je ta velkokapacitní, pozor, ta je rozšířena. Já bych, aby tady došlo k nedorozumění. No a vyzkouším to, no říkám, když to nepůjde, tak teď z toho něco stejně budu mít, a když prodám ještě ten pozemek, tak dalších 220 navíc, jsme na 400, podle mě, v klidu. No, což dává, že bych mohl, nevím.
Pokud to bude dobrý ta šelka, ale pokud mi to dá fakt dobrý peníze, tak to nechám, takže to je zase další dobrá komodita na prodej. A myslím si, že by to asi do sebe zapadalo, uvidíme, no dojedem tam. Kamion jsem si taky opravil, no, práce, furt tady jezdím, vždycky když sem přijedu, jak to využiju, no ty přejezdy jsou dlouhý, co si budem. Snažím se vždycky využít. A tu pumpu a tu fabku jsem si tam chtěl dát. Fabku, ne fabku, fabku jako do klíče, ale... Ježiš, ten čas furt běží. Oni jsou zase půl třetí, já jsem tady zase trošku přepísk. No, urodí se nám boardy, plaňky, vůčipy a podobné věci. Samozřejmě, jestli to nebude jako střelat bioplinkou, že ti to dá ty peníze až večer, to bylo taky dobrý. Kybro, tady se čeká na žně. On se ještě počkáte, hoši. Tak, skoupil jsem benzínku, abych si do ní mohl donést svoji vlastní naftu. To je kypecka. No tam je to braný asi jako, že koupíš pozemek, že na lidi tam pak budou jezdit a ty auto jezdí dost, jo, to na hlavním tahu. Tak tam, když si každý šmrne a natankuje, když to natáhnu, tak z toho by mohl být dobrý peníze. Protože se říká, že vlastní benzínku je dobrý biznis. Tak uvidíme. Už takovýhle borec, když si tam natankuje do té cisterny, do těch zemědělských strojů a všechno, tady místní sousedé, když budou používat, no tak ježiši. Mi neříkej. Jedu v obci 83. Tak si je tady někde radar. No tady to taky třeba, to bude jaký nebo špatný. Tady sice bych postavil tak maximálně farmářský trhy. Ale i tady jsou, takže stavit jaký budeme, takže proč ne? Nepecka, ne? Jako napadne, jde všechno tu je téměř, takže... Tak, tady jsem to sem skoupil. To jsem skoupil, to je moje. Tak, ceny příznivý. Chtěl by to tu cisternu šel, vypadalo by to jako kulturně. A tak sakra, tak byste mi mohli koupit, ne? Šelka jako korporát, kdyby nekoupíme cisternu, bych zavážel. Ale no, teď už to jde, jinak jakože ten pozemek nekoupíte, tak si sem nevyložíte, samozřejmě, logicky. Aha, a nic. Ale možná teoreticky. To jsem to spláchnul zajímavě. No ceny jsou dobré, ale... Jo takhle, mám tady 0,0. A když já dám diesel výstupy, jo, to musí asi... Ha? Když posuneme čas, to to udělá. A, už tam diesel. Ne, já potřebuju naftu. Ty brdo, no. A co teď jako? Co dělat co potom? Že není v těch stojanech. Už je tu. No ale co to dělá? Už je v těch stojanech? Jo, hele, už je ve stojanech. 8333. No to oni jako budou, no to můžu tankovat já, to asi je mi jako jasné, ale... Ale to asi nebyl důvod, proč jsem si chtěl koupit, ne? Já jsem spíš chtěl, aby jako se tady z nějaký prachy, aby z toho tekli. To byla asi špatná volba, jsem přišel, počítám o 8000 litrů nafty a skutek utek. No to by nedávalo pak smysl, tady pijedu. To je proč já bych si tady, když si můžu postavit svojí, no tak nemusel bych ji stavět, že jo, je tady, ale takhle dva stojany všechno. To, natankuješ? No tak uvidíme, ale já to nechám třeba přes noc. Třeba přes noc mi to dá jako no, ale nevím. Jako auto jezdí dost, no, ale otázka je. No, prodat a... Prodat a další. Každopádně, pro dnešek vše. Já se budu pokusit zase tady v offlineu co nejvíc našetřit, aby jsme si mohli zase koupit buď tam ten pozemek, no, protože ta šelka no, asi evidentně nebude to pravý ořechový na vydělávání. No, uvidíme příště. Mějte se krásně, užívejte si života a ahoj.